Kapitola 7. Artemidin chrám Podzemí Letoun Opal Koboj byl model nové koncepce, který se nikdy nedostal do masové výroby. O řadu let předbíhal všechno, co na trhu bylo, jenže plášť z nekovu a kamuflážní fólie byly tak strašlivě drahé, že dokonce ani Opal Koboj by si ho nemohla dovolit nebýt vládních grantů, které ho pomohly zaplatit. Disk hlídal vězně v prostoru pro cestující a Merv pilotoval přes Skocko a pak do podzemí jednou horskou řekou. Opal se mezi tím starala o to, aby i její druhý plán, plán na ovládnutí světa, postupoval tak, jak má. Rozložila obrazovku videotelefonu a vytočila číslo na Sicílii. Osoba na opačném konci to zvedla při prvním zazvonění. Belindo, Miláčku, si to ty? Muži, který telefon zvedl, táhlo na padesátku. Byl zjevně z jihu, hezký, snědý, s pár šedými pramínky v černých vlasech. Na sobě měl prouškovanou rozhalenku značky Versáče a přes ní bílý laboratorní plášť. Ano, papa, jsem to já, nedělej si starosti, jsem v pořádku. Opalin hlas byl plný hypnotického mesmeru. Ten ubohý člověk byl zcela v její moci, stejně jako už víc než měsíc. Kdy se vrátíš domů, miláčku, chybíš mi. Dneska, papa, za pár hodin, jak to tam jde? Muž se zasněně usmál. Molto bene, báječně, počasí je skvělé, mohli bychom si udělat výlet do hor, třeba bych tě mohl naučit lyžovat. Opal se netrpělivě zamračila. Poslouchej mě, idiota, papa, jak to jde se sondou, všechno podle plánu? Italovo čelo se na okamžik podrážděně zachmurilo, ale pak zase zvítězilo okouzlení. Ano, miláčku, všechno podle plánu, výbušniny se dnes ukládají do země, systémová kontrola sondy byla naprosto úspěšná. Opal zatleskala ručkama jako dokonalá potěšená dcera výborně, papá, ty jsi tak hodný na svou malou Belindu, už brzo budu u tebe. Pospíchej domů, miláčku, řekl muž, který byl zřejmě úplně ztracený bez tvoření, jež považoval za svou dceru. Opal hovor ukončila. Pytomec, řekla pohrdlivě, ale Giovanni Zito bude smět žít. Při nejmenším tak dlouho, dokud sonda, kterou podle jejich pokynů konstruoval, nepronikne do podzemí. Po rozhovoru se Zitem se Opal nemohla dočkat, až se bude moci soustředit na tu část svého plánu, která se týkala sondy. Pomsta byla určitě sladká, ale také ji rozptylovala. Možná by mohla ty dva prostě vyhodit z letounu, ať si je spálí zemské jádro. Merve, vyštěkla, kolik ještě do zábavního parku? Merv se rozhlédl po přístrojích na palubní desce. Zrovna jsme vstoupili do hlavní sítě skluzů, slečno koboj, pět hodin, zavolal přes rameno. Možná míň? Pět hodin, uvažovala opal. Pět hodin obětovat můžu. O nějakou dobu později se Myrta a Artemis na svých sedadlech začali vrtět. Disk jim pomohl zpátky k vědomí několika výbojí z policejního obušku. Vítejte zpátky do světa zatracenců, řekla Opal. Jak se vám líbí můj letoun? Plavidlo to bylo skutečně impozantní, i když vezlo Artemise a Myrtu na smrt. Sedadla byla potažena ilegálně ulovenou kožešinou a vybavení bylo přepichovější než v paláci. Ze stropu vysely malé holografické zábavní krychle pro případ, že by cestující chtěli koukat na film. Myrta se začala kroutit, když si všimla, na čem sedí. Kožešina, vy zvíře! Ne, usmála se Opal, to vy sedíte na zvířatech. Jak jsem vám už říkala, jsem teď člověk a lidé to tak dělají. Stahují zvířata z kůže pro vlastní pohodlí. Není to tak, pane Faule? Někteří ano, odpověděl chladně Artemis. Já osobně ne. Ale, ale, Artemisy, prohlásila podrážděně Opal. Nemyslím, že by to stačilo k svatořečení. Z toho, co jsem slyšela, si národ využíval právě s takovou chutí jako já. Snad, nevzpomínám si. Opal vstala a připravila si z bufetu lehký salát. No jistě, vymazali ti mozek, ale teď už si přece musíš vzpomínat. Dokonce ani podvědomí nemůže popřít, že se tohle všechno opravdu děje. Artemis se soustředil. Na něco si vzpomínal. Byly to nejasné, neostré obrazy, nic příliš konkrétního. Na něco si vzpomínám. Opal zvedla oči od talíře. Ano? Artemis do ní zabodl chladný pohled. Vzpomínám si, že vás klusák už jednou porazil, protože jeho intelektuální schopnosti jsou prostě lepší. Jsem si jistý, že to dokáže znova. Samozřejmě, že si na to Artemis doopravdy nevzpomínal, opakoval jen to, co mu řekla Mirta. Prohlášení ale mělo žádaný účinek. Ten směšný kentaur, vstekala se opal a mrštila talířem o zeď. Měl jenom štěstí a mě brzdil ten idiot Vavřín. Tentokrát to bude jiné. Tentokrát si svůj osud tvořím sama a tvůj taky. A co pak to tentokrát bude, posmíval se Artemis další naplánovaná vzpoura nebo třeba mechanický dinosaurus? Opalina na tvář zbělela vsteky. Co pak ta tvoje trzost vážně nezná mezí bláteníku? Tentokrát žádné umrněné vzpoury. Tentokrát mám větší vizi. Přivedu lidi k národu a až se ty dva světy střetnou, nastane válka a strana, pro kterou jsem se rozhodla, vyhraje. Jste skřítka, koboj, vložila se do toho Mirta. Jedna z nás, kulaté uši na tom nic nemění. Nemyslíte, že si lidé všimnou, že nerostete? Opal skoro lásky plně poplácala Mirtu po tváři. Moje milá, ubohá, špatně placená policistko, nemyslíte, že o tomhle všem jsem přemýšlela, když jsem se škvařila skoro rok v kómatu? Nemyslíte si, že jsem pamatovala na všechno? Vždycky jsem věděla, že nás lidé nakonec objeví, tak jsem se připravila. Opal se naklonila dopředu a rozhrnula inkoustově černé vlasy, aby ukázala magický mizející 7 centimetrovou jizvu na hlavě. Zakulacení uší nebyla jediná operace, kterou jsem podstoupila. Taky jsem si nechala něco vložit do lepky. Hypofízu, hádal Artemis. Výborně bláteníčku. Takovou malinkou umělou lidskou hypofýzu produkuje sedm hormonů, včetně LRH. LRH? ptala se Mirta. Lidský růstový hormon, vysvětloval Artemis. Přesně tak, jak sám název napovídá, LRH podporuje růst orgánů a tkání, zvlášť svalů a kostí. Za tři měsíce jsem už vyrostla o centimetr. Možná nikdy nebudu hrát závodně volejbal, ale nikdo taky neuvěří, že jsem skřítka. Vy nejste skřítka, prohlásila Mirta Trpce. Srdce jste od jak živa měla lidské. To měla být asi urážka, možná si ji zasloužím vzhledem k tomu, co vám hodlám provést. Za hodinu z vás nezbude ani tolik, co by se vešlo do kořistné truhly. Tohle byl výraz, který Artemis ještě neslyšel. Kořistná truhla, to zní jako nějaký pirátský výraz. Opal otevřela tajnou desku v podlaze, takže ve spod se objevila malá schránka. Tohle je kořistná truhla, Tenhle termín vymysleli pašeráci zeleniny před osmi tisíci lety. Tajná schránka, které si nevšimnou celníci. Dnes, kdy jsou rentgeny, infračervené paprsky a kamery citlivé na pohyb, samozřejmě taková kořistná truhla moc použitelná není. Opal se poťouchle usmála jako dítě, které převezlo učitele pokud ovšem není úplně sestrojená z nekovu, chlazená a vybavená vnějšími projektory, které zmatou rentgenové a infračervené paprsky. Jediný způsob, jak tuhle kořistnou truhlu objevit, je šlápnout do ní. Hm, takže i kdyby policie na mou loď vstoupila, nenašla by to, co zrovna chci pašovat, což je v tomhle případě krabice čokoládových lanížů. To sice není nelegální, ale lednice je plná. Já totiž miluji čokoládové laníže, víš? Celou tu dobu, co jsem byla mimo, jsem toužila jen po dvou věcech po lanížích a po pomstě. Artemis zívl. E, jak fascinující, tajná schránka. Vy jste ale genius. S kořistnou truhlou plnou čokoládových lanížů prostě musíte dobít svět. Opal odhrnula Artemisovi vlasy z čela. Vtipkuj si, jak chceš, pláteníku. Nic jiného než slova ti už nezbylo. O pár minut později Merv s neviditelným letounem přistál. Artemisovi a Myrtě nasadili pouta a vyvedli je ven po zatahovacím můstku. Vyšli do obrovského tunelu slabě osvětleného luminopásy. Většina osvětlovacích panelů byla rozbitá a zbytek dodělával. Tahle část tunelů kdysi patřila ke kypící metropoli, ale teď byla docela opuštěná a rozpadala se. Přes pokroucené odlepené billboardy byla nalepena demoliční upozornění. Opal na jedno z nich ukázala. Za měsíc to tady všechno strhnou, stihli jsme to tak, tak. To máme kliku, zabručela Mirta. Merv a disky hlavněmi pistolí beze slova postrkovali tunelem. Silnice pod jejich nohama byla vyboulená a popraskaná. Na vlhkých místech seděla hejna nadávavých žab a vykřikovala z prostěárny. Kolem cesty stály opuštěné stánky s občerstvením a obchůdky se suvenýry. V jednom okénku byly vystavené panenky v podobě lidí, naaranžované do nejrůznějších bojových pozic. Artemis se i přes hlaveň pistole v zádech zastavil. Takhle nás vidíte? zeptal se. Ale ne, řekla opal. Vy jste mnohem horší, ale výrobci nechtěli moc děsit děti. Na konci tunelu stálo několik mohutných polokruhových staveb, každá o velikosti fotbalového hřiště. Tvořili je šestiuhelníkové panely, svařené dohromady. Některé z nich byly průhledné, některé byly mléčné a každý z nich byl velký asi jako malý dům. Před polokoulemi se klenul mohutný oblouk, z jehož konstrukce vysely pruhy oprýskaného pozlátka. Na oblouku byl nápis dvoumetrovými gnomskými písmeny. Jedenáct divů lidského světa, prohlásila teatrálně opal. Deset tisíc let civilizace a vy se zmůžete na pouhých jedenáct takzvaných divů. Artemis zkoušel pouta. Byla těsně utažená. Víte samozřejmě, že na oficiálním seznamu je divů jen sedm. To vím, odsekla podrážděně opal, ale lidé jsou hrozně úzkoprsí, učení skřídkové studovali videozáznamy a rozhodli se zahrnout do seznamu i chrám Abu Simbel v Egyptě, Sochy Moai na ostrově Rapanui, chrám Borobodur v Indonésii a trůní síň iránské Perzepole. Jestli jsou lidé tak úzkoprsí, Poznamenala Mirta. Překvapuje mě, že se chcete stát jednou z nich. Opal prošla pod obloukem. No, já bych byla radši šotka bez urážky Artemisy, ale národ skřítků bude brzo vyhlazen. Dohlédnu na to osobně, jen co vás vyložím ve vašem novém domově. Za deset minut budeme už na cestě na ostrov a budeme sledovat na monitorech letounu, jak vás dva trhají trolové nakusy. Procházeli dál zábavním parkem kolem první polokoule, v níž byl dvoutřetinový model velké pyramidy v Gíze. Několik šestiúhelníkových panelů bylo vyrvaných a Artemis mezerami v nich zahlédl i zbytky modelu. Byl to impozantní pohled, o to víc, že po svazích pyramidy lezly nahoru a dolů spousty chlupatých tvorů. Trolové, vysvětlila Opal, Jednotlivé exponáty si přivlastnili, ale nebojte se, jsou krajně teritoriální a nenapadnou vás, když se nepřiblížíte k pyramidě. Artemi se už tou dobou nemohlo překvapit nic, ale i tak mu pohled na ty obrovské masožravce, kteří lovili jeden druhého, trochu rozbušil srdce. Zastavil se, aby si toho nejbližšího prohlédl. Byl to děsivý tvor. Aspoň 2,5 metru vysoký, se špinavými spečenými chlupy poletujícími kolem obrovské hlavy. Chlupaté paže se trolovi houpaly až pod koleny, a ze spodní čelisti trčely dva dlouhé pilovité tesáky. Zvíře se dívalo, jak jdou kolem, a oči, zvyklé na tmu, ruděž hnuli. Skupinka dorazila ke druhému exponátu, chrámu bohyně Artemis v Efesu. Hologram u vchodu představoval otáčející se obraz této turecké budovy. Poznámka rétora. Zkuste někdy navštívit Řecko a prohlásit, že chrám Artemidy v Efesu je turecká budova. Uvidíte ten tanec. Opal si přečetla historický výklad na panelu u vchodu. Zajímavé, řekla. Co myslíš, proč někdo pojmenuje dítě mužského pohlaví po bohyní ženě? Je to jméno mého otce, řekl Artemis unaveně, protože to už vysvětloval aspoň stokrát. Dá se používat pro chlapce i pro dívky, znamená lovec nebo lovkyně. Dost případné, nemyslíte? Možná by vás zajímalo, že jméno, které jste si vybrala jako člověk, to jest Belinda, znamená krásný had. To taky dost sedí, při nejmenším půlka určitě. Opal ukázala malým prstíkem na Artemisův nos. Ty jsi hodně protivné stvoření, Faule. Opravdu doufám, že všichni lidé nejsou jako ty. Kývla na diska. Postříkej je! přikázala. Disk vytáhl z kapsy malý sprej a Mirtu i Artemise jeho obsahem štědře pokropil. Tekutina byla žlutá a nechutně páchla. Trolí feromony, vysvětlil disk skoro omluvně. Stačí, aby si k tomu trolové jednou čichli a budou absolutně bez sebe. Pro ně jste cítit jako samice v říji, až zjistí, že nic takového nejste, roztrhají vás na tisíc kousíčků a ty pak rozžvíkají. Všechny rozbité panely jsme dali opravit, takže nemáte kam uniknout. Můžete skočit do řeky, jestli chcete. Po nějakém tisíci let by se ten pach měl smít. Kapitánko krátká. z vaší kombinézy jsem odstranil křídla a zkratoval maskovací fólii. Vyhřívání jsem vám tam ponechal, konec konců je fér nechat vám nějakou šanci. Vyhřívání nám proti trolům bude hodně platné, pomyslela si Mirta zachmuřeně. Merv obhlížel vstup do expozice jedním z průhledných panelů. OK, čistý vzduch. Šotka otevřela hlavní vstup dálkovým ovládáním. Zevnitř k ním dolehlo vzdálené vytí. Artemis uviděl několik trolů, jak se rvou na schodech k bráně chrámu. Jeho a Myrtu roztrhají na kusy. Bratři Brilově postrčili dovnitř. Hodně štěstí, popřála jim opal, když se dveře zavíraly. A nezapomeňte, nejste sami, budeme vás sledovat přes kamery. Dveře se zlověstným třeskem zapadly. O pár vteřin později Začal elektronický ovládací panel jiskřit, jak ho jeden z bratrů Brilových zvenčí tavil. Artemis a Myrta byli zavření s hejnem nadržených trolů a byli cítit jako samice jejich druhu. Expozice Artemidina chrámu byl zmenšený model vytvořený z detailní přesností Včetně animatronických lidských postav, které vykonávali své každodenní činnosti stejně, jako by to dělali v roce 400 před Kristem. Většinu modelů trolové obrali až na dráty, ale některé se ještě trhavě pohybovali ve svých drahách a nosili dary bohyni. Každý robot kterého naprogramovaná trasa přivedla příliš blízko k hloučku trolů, byl napaden a rozerván na cáry byl to pochmurný předobraz toho, co se stane s a Artemisem. Zdroj potravy tu byl jediný, sami trolové. Mláďata a osamělci se stávali kořistí samců, kteří je rozporcovali tesáky, drápy a zuby. Vůdce stáda sežral lvý podíl a zbytek pak hodil vící smečce. Kdyby tu trolové zůstali zavření ještě nějakou dobu, vyhladili by se sami, Mirta hrubě strhla Artemise k zemi. Honem, řekla, vyválej se v bahně, úplně se obal, ať to stlumí ten pach. Artemis udělal, co mu řekla, házel na sebe bahno s poutanýma rukama. Kam nedosáhl, tam mu pomohla Mirta a on jí pak oplatil stejnou službou. Za pár chvil už by je skoro nikdo nepoznal. Artemis cítil něco, co si nevzpomínal, že by už někdy v životě zažil. Absolutní strach. Ruce se mu třásly až řetězy řinčeli. V mozku neměl vůbec místo pro analytické myšlenky. Nemůžu, myslel si, nemůžu nic dělat. Mirta se ujala velení, zvedla ho a postrčila ho k několika kašírovaným kupeckým stanům vedle rychlého proudu řeky. Krčili se za otrhaným plátnem a sledovali troly trhlinami po ostrých drápech. Na koberečcích před seděli dva animatroničtí kupci a koše jim přetékali soškami bohyně Artemis ze zlata a slonoviny. Ani jeden z modelů neměl hlavu. Jedna z hlav ležela v prachu kousek odtud a umělý mozek vykukoval prokousnutou dírou. Musíme se zbavit těch pout, řekla Myrta naléhavě. Cože? zamumlal Artemis. Myrta mu zatřásla pouty před obličejem tohle musíme rychle sundat. Bláto nás ochrání na minutku, ale pak po nás trolové půjdou. Musíme do vody a spouty se v tom proudu leda utopíme. Artemis hleděl do prázdna. V proudu? Vzpamatuj se, Artemisy, sykla mu Myrta do tváře. Vzpomeň si na svoje zlato, když budeš mrtvý, nevyzvedneš si ho. Velký Artemis faul a sesype se při prvním problému. Už jsme byli v horších kaších, než je tahle. To nebyla tak docela pravda, ale bláteník si to nepamatuje, ne? Artemis se vzpamatoval. Na uklidňující meditaci nebyl čas. Bude prostě muset svoje pocity potlačit. Z psychologického hlediska je to velice nezdravé, ale lepší, než se stát jen kusem masa v trolích zubech. Prohlédl si pozorně pouta nějaký ultralehký plastický polymer. Uprostřed byla malá digitální klávesnice, umístěná tak, že spoutaný na ní nedosáhl. Kolik čísel? zeptal se. Cože? V kódu těch pout, ty jsi policistka, určitě víš, kolika místný je kód pro pouta. Trojmístný, odpověděla Mirta, ale možností jsou tisíce. Miliony, opravili Artemis, který dokázal být protivný i ve chvíli, kdy byl jeho život ohrožen. Statisticky vzato se ale 38% lidí neobtěžuje změnit tovární kód na digitálních zámcích. Můžeme jen doufat, že skřídkové jsou podobně nedbalí. Mirta se zamračila. Opal nedbalá není? Ona možná ne, ale ti její dva šotci po skoci snad tak pozorní nejsou. Artemis natáhl ruce k Mirtě. Zkus tři nuly. Mirta je palcem vymačkávala. Červené světlo zůstalo červené. Devítky, tři devítky. Světla zase zůstala červená. Mirta rychle vyzkoušela třikrát zopakovat všechny číslice. Žádná nezabrala. Artemis povzdechl: No dobře, tři stejné číslice byly asi moc jednoduché. Jsou ještě nějaká jiná trojciferná čísla, která si pamatuje mezi skřídky úplně každý něco, co všichni skřítkové znají a je hodně nepravděpodobné, že by to zapomněli. Mirta horečně přemýšlela. 951, kód jistoty. Zkus to. Udělala to, bez úspěchu. 958, kód Atlantidy. Zase nic. Tahle čísla jsou moc místní, vyjel na ní Artemis. Jaké číslo zná každý muž, žena i dítě? Mirta vytřeštila oči. No jasně, no jasně, 909, policejní nouzové číslo, je v rohu každého billboardu pod světem. Artemis si něčeho všiml. Vytí ustalo. Trolové se přestali rvát a čichali. Feromony pluli ve vánku a přitahovali ty bestie jako loutky na šňůrkách. V příšerném souzvuku se jejich hlavy otočili k Artemisovi a Myrtě. Artemis zatřásl pouty. Honem to zkus! Myrta to udělala. Světlo zezelenalo a pouta odskočila. Dobře, výborně, teď já pustím tebe. Artemis se zarazil nad klávesnicí. Já neumím číst skřítkovské písmo ani číslice. Umíš, vlastně jsi jediný člověk, který to umí, řekla Myrta. Jen si na to nevzpomínáš, ta klávesnice má standardní rozložení. Od jedné do devíti, zleva doprava a nula dole. Devět, nula, devět, opakoval si Artemis a mačkal příslušná tlačítka. Mirtina Pouta povolila na první pokus, což bylo štěstí, protože na druhý by už neměli čas. Trolové se blížili, hnali se od schodů chrámu s děsivou rychlostí a koordinací používali váhu svých chlupatých rukou k tomu, aby je zhoupli dopředu a zároveň napínali svalnaté nohy. Touhle odrážecí metodou dokázali na jediný skok překonat i 6 metrů. Zvířata přistála na kloubech prstů a přehoupla nohy pod sebe k dalšímu skoku. Ten pohled Artemisa a Mirtu skoro přimrazil na místě. Smečka šílených šelem řítících se po mírném písčitém svahu. Větší samci to brali rovnou dolů soutězkou. Dospívající a starší samci se drželi na okolních svazích, protože se chtěli vyhnout kousancům a ranám tesáků. Trolové sráželi figuríny i kulisy a hnali se rovnou ke stanům. S každým krokem se jim zhoupli chomáče chlupů na hlavě a v kalném světle jim oči ruděž hnuli. Drželi hlavy v záklonu tak, aby nejvíš měli nosy. Nosy, které je vedli přímo k Myrtě a Artemisovi. A co bylo ještě horší, také Myrta a Artemis už cítili troly. Myrta zastrčila oboje pouta za pás, měla baterie a dalo se z nich získat teplo, nebo by se dokonce dala použít jako zbraně, jestli tak dlouho přežijí. Tak den bláteníku, do vody! Artemis se nehádal ani nevyptával, na to nebyl čas. Mohl jen předpokládat, že jako mnoho jiných zvířat ani trolové vodu nemilují. Rozběhl se k vodě a cítil, jak zem pod ním duní stovkami nohou a pěstí. Znovu se ozvalo i vití, ale teď bylo jiné, divočejší, nevázanější a brutálnější, jako by veškeré sebeovládání, které snad trolové měli, bylo to tam. Artemis dělal, co mohl, aby doběhl Myrtu. Utíkala před ním, lehká a pružná, a cestou se sehnula pro jedno plastové poleno z táborového ohně. Artemis udělal totéž a sevřel ho pod paží. Ve vodě možná budou dost dlouho. Myrta skočila do vody, elegantním obloukem prolétla vzduchem a vjela pod hladinu skoro bez šplouchnutí. Artemis klopítal za ní. Na takovýhle běh o život nebyl stavěný. Mozek měl velký, ale tělo slabé a to byl pravý opak toho, co člověk potřebuje, když má v patách troly. Voda byla vlažná, ale ten hld, který Artemis nechtěně spolkl, byl pozoruhodně dobrý. Žádné znečištění usoudil tou malou částí mozku, která ještě dokázala racionálně přemýšlet. Něcoho ho tělo do kotníku, prořízlo ponožku a kůži. Odrazil se od břehu a byl volný. Chvilku za ním zůstala stopa horké krve a pak ji odnesl prout. Mirta šlapala vodu uprostřed řeky. Kaštanové vlasy jí v ulízaných špičkách trčeli kolem hlavy. Jsi zraněný? zeptala se. Artemis zavrtěl hlavou. Namluvení mu nestačil dech. Mirta si všimla kotníku, který táhl za sebou. Krev a mně už nezbyla ani kapka kouzla, abych tě vyléčila krev je skoro stejně zlá jako ty feromony, musíme odtud. Trolové na břehu doslova nadskakovali, opakovaně tloukli hlavami do země a bušili do ní ve složitých rytmech. Rituál páření, vysvětlovala Myrta, myslím, že se jim líbíme. Uprostřed řeky byl proud silný a rychle oba táhl sebou. Trolové je sledovali a někteří po nich házeli nevelkými předměty. Jeden zasáhl Mirtino plastikové poleno a málem jí zhodil. Vyplivla vodu. Tvůj, potřebujeme plán Artemisy, to je tvůj obor, já jsem nás dostala až sem. No jasně, dobrá práce, prohlásil Artemis, kterému se zjevně vrátil smysl pro ironii. Zhrnul si z tváře vlhké prameny vlasů a rozhlédl se kolem, přes postrkující se dav na břehu. Chrám byl veliký a vrhal mohutný rozeklaný stín do okolního pouštního písku. Vnitřek byl celý otevřený a nikde nebylo vidět místo, kam by se dalo před troly ukrýt. Jediné opuštěné místo byla střecha chrámu. Umějí trolové šplhat? Prskal vodu. Myrta sledovala jeho pohled. Když musejí, tak ano, jako veliké opice, ale jen když musejí. Artemis se zamračil. Kdybych si tak vzpomněl, řekl, kdybych tak věděl, co vím. Mirta rázným kopnutím nohou doplula k němu a popadla ho za límec. Otáčeli se v divoké vodě, mezi jejich poleny se vařily bubliny a pěna. Kdybych nám nepomůže bláteníku, potřebujeme plán, než nás to zažene k filtru. K filtru? Tohle je umělá řeka, filtruje se ústřední nádrží. V Artemisově mozku se rozsvítilo. Ústřední nádrž, to je naše cesta ven. Zabije nás to. Nemáš ponětí, jak dlouho bychom byli pod vodou? Artemis se ještě jednou rozhlédl, měřil, zvažoval, počítal. Za těchto okolností nemáme na vybranou. Před nimi se prout začal stáčet a stahoval do sebe všechno smetí stržené ze břehu. Uprostřed řeky se vytvořil malý vír. Pohled na něj jako by troli uklidnil. Přestali tlouci hlavami i pěstmi a usadili se na břehu jako diváci. Někteří z nich, kteří se měli později ukázat jako ti chytřejší, popošli ještě kus po břehu. Poplujeme s proudem, křikl Artemis. Poplujeme a budeme doufat. To je všechno? To má být ten geniální plán? Mirtin oblek prskal, jak voda pronikala do jeho obvodů. To není plán, to je strategie na záchranu života, odsekl Artemis. Snad by řekl ještě něco, ale řeka ho přerušila, protože ho strhla od jeho elfské společnice do proudu. Vůči téhle síle si připadal významný asi jako suchá větvička. Když se pokusil vodě vzdorovat, vyrazila mu dech, jako když násilník uhodí svou oběť. Artemisovi to tisklo plíce. I když se mu podařilo vyzvednout ústa nad vodu, nedokázal do dostat potřebné množství vzduchu. Mozku chyběl kyslík. Nemohl jasně uvažovat. Všechno bylo zakřivené, jeho stáčející se tělo, proud řeky. Bílé kruhy na modrých kruzích, na zelených kruzích. Nohy mu vlály pod tělem v malých osmičkách. Vodní akrobacie, haha. Mirta byla před ním a tiskla jejich dvě polena dohromady. Improvizovaný vor. Něco křičela, ale nebylo ji slyšet. Zbyla jen voda. Voda a chaos. Zvedla tři prsty. Tři vteřiny. Pak se potopí. Artemis dýchal tak zhluboka, jak mu stisknuté plíce dovolili. Dvě vteřiny, jedna. Artemis a Mirta pustili polena a prout je stáhl pod vodu jako pavouka do odpadu. Artemis se snažil zadržet dech, ale náraz proudu mu vymáčkl vzduch zertů. Bublinky za nimi ve spirálách letěly k hladině. Voda nebyla příliš hluboká ani temná, byla ale rychlá a jen málo obrazů zůstalo na jednom místě tak dlouho, aby byly k poznání. Kolem Artemise prolétla na tvář a jediné, co si uvědomil, byly veliké oříškové oči. Trichtýř víru se zužoval a tiskl Artemisa a Myrtu k sobě, hnalo je to šikmo dolů, naráželi o sebe trupem, mávali končetinami na všechny strany, přitiskli čela k sobě a našli trochu útěchy ve vzájemném pohledu do očí. Nemělo to ale dlouhého trvání. Jejich postup z prutka zarazila kovová mříž, pokrývající odpadovou rouru. Mříž byla lesklá a nová, Kolem kraje měla čerstvé bodové sváry. Tohle bylo nové a všechno ostatní staré. Koboj! Něco šťouchlo Mirtu do paže. Vodotěsný plochý monitor. Byl připoutaný k mříži plastovým páskem. Na malé obrazovce byla vidět opalina hlava a většinu její tváře zabíral zlý úsměv. Byla to krátká smyčka, na které něco znova a znova říkala. V rámu proudící vody a bubliny ji nebylo slyšet, ale význam byl jasný. Zase jsem vyhrála. Mirta popadla monitor a odervala ho od úvazu. Trhnutí ji odhodilo z hlavního proudu do relativně klidnější okolní vody. Síla ji opouštěla a ona tak neměla na vybranou. Musela plout tam, kam ji nesla řeka. Artemis se s námahou odtrhl od ploché mříže a poslední zbytky vzduchu použil k tomu, aby kopl nohama. Jen dvakrát. Dostal se z proudu a plul zamrtou k temnému kopečku dál v řece. Vzduch, myslel si zoufale, potřebuju dýchat. Ne, brzo, hned. Když ne, hned, tak už nikdy. Artemis se vynořil nad hladinu ústy napřed. Jeho hrdlo sálo vzduch dřív, než byla voda úplně pryč. První dech byl ještě příliš smíšený s vodou a vrátil se, ale druhý už v plících zůstal a třetí také. Artemis cítil, jak se mu do končetin vrací síla, jako by mu žilami proudila rtuť. Myrta z toho byla také venku, ležela na temném ostrově uprostřed řeky a hruď se jí zvedala a klesala jako měchy. Pod roztaženými prsty jí ležel další malý monitor. No jak jinak, říkala na obrazovce opal koboj. Vždyť jsem to čekala, říkala to pořád dokola, dokud se Artemis nevyškrábal z mělké vody, nevylezl na pahorek a nenašel vypínač. Začínám jí mít plné zuby, vyrážel ze sebe zadýchaně. Těch svých rafinovaností, jaká byla ta podvodní televize, možná ještě bude litovat. Přesně tyhle věci jsou pro mě nejlepší motivace se odtud dostat. Mirta se posadila a rozhlédla se. Leželi na hromadě odpadků. Artemis usoudil, že jakmile Opal nechala zakrýt odtok mříží, prout všechno, co trolové do řeky hodili, odnášel na tuhle mělčinu. Malý odpadkový ostrov v ohybu řeky. Na hromadě byly robotí hlavy bez těl, odlučené sochy a trolí pozůstatky. Trolí lebky s tlustými čelními kostmi a hníjící kůže při nejmenším tihle konkrétní trolové je nemohli sežrat. Nebezpeční trolové je sledovali a už se zas dostávali do varu na obou březích. Od pevniny ale Mirtu a Artemise oddělovalo nejméně 6 metrů vody 15 cm hluboké. Aspoň pro tuto chvíli byli v bezpečí. Artemis cítil, jak se na povrch pokoušejí prodrat vzpomínky. Byl si jistý tím, že si už už musí na všechno vzpomenout, Seděl naprosto bez hnutí a vůlí se snažil na pomoci, aby se to stalo. Před očima se mu míhaly nesouvislé obrazy. Hora zlata, zelení šupinatí tvorové frkající ohnivé koule, Butler obložený ledem, ale ty obrazy klouzaly po jeho vědomí jako kapky vody po čelním skle auta. Mirta se posadila. Napadlo tě něco? Snad, řekl Artemis, Něco, nejsem si jistý, všechno to jde strašně rychle, potřebuju čas na meditaci. Ten čas nemáme, řekla Mirta a vylezla na vrchol hromady. Pod nohama jí praskaly lepky. Koukej! Artemis obrátil k levému břehu. Jeden troll sebral veliký kámen a zvedl ho nad hlavu. Artemis se snažil zmenšit. Jestli je ten balvan zasáhne, budou oba při nejmenším ošklivě zranění. Troll hekl jako tenisový profesionál při podání a hodil balvan do řeky. Kámen těsně minul hromadu a s velkým šplouchnutím přistál v mělké vodě. Hm, špatná muška, řekla Mirta. Artemis se zamračil. Pochybuju. Další trol popadl balvan a pak i třetí. Za chvíli už všichni trolové vrhali do vody kameny kusy robotů, klacky a všechno, co jim přišlo pod ruku. Nikdo z nich nezasáhl roztřesenou dvojici, která se choulila na hromadě. Netrefí se, řekla Mirta, ani jeden. Artemi se boleli všechny kosti zimou, strachem a dlouhým napětím. Oni se nesnaží zasáhnout nás, řekl. Oni stavějí most.